Juro, nedávno si podepsal dvouletou smlouvu s Dynamem Pardubice. Je to pro hráče úleva? Tak je to určitě trošičku úleva, ale je to aj záväzok voči týmu a som rád, že sa nemusím nikam sťahovať a že môžem pokračovať v klube, ktorom sa mi páči. No, to je právě zajímavá věc, když vlastně dodržíš tu dvouletou smlouvu, tak když pominu, že jsi z Trenčína, tak tvoje nejdelší hokejová štace bude tady v Pardubicích. No, možno, že o pár měsíců to prekoná Spartu a bude to dlhšie. A co se ti tady vlastně líbí? Na městě, na klubu? Tak a velmi se mi páčí aj město, že jak se narodilo prvé dieťa, tak už ta Praha není moc pre rodinu. A tie Pardubice sú veľmi podobné Trenčinu a je to tu veľmi krásne. Jak sa ľudia starajú o mesto, tak to je málo vydané na Slovensku a v Čechách. A zázemie v kabine je super a aj ľudia v klube. A som rád, že konečne nám to ide aj na lade. To je práve hodne zaujímavé, pretože ty si sem prišiel v dobie, kdy to tady bylo hodne divoké. Zažil si tedy vlastne jenom sezóny, kdy sa zachraňovalo. Jaký to byl ten příchod tenkrát pro tebe? Nebyl jsi trošku překvapený, kam vlastně jdeš? Bylo to určitě, protože dovtedy jsem zažil iba týmy, vlastně, které mají vždycky vysoké ambicie a zrazu jsem išel do týmu, kde nefungovalo skoro nič a točilo se milion hráčov tu, trenéry, každý druhý týždeň bylo něco jinak. Ten první půlrok, jak jsem tu byl, vlastně, tak to byla katastrofa a minulý rok už to trošičku začalo nejako vyzerať a som rád, že to tu stále stúpa hore. Jak je to znát v kabině, nebo jak je to znát na té atmosféře toho týmu? Jedna věc jsou výsledky a druhá věc je, jaký tvoříte tým? Je to obrovský rozdiel, aj do tej kabiny chodí človek rád a ešte minulý rok, ten január, február, človek to má stále v hlave, že tam strašne hrozilo to vypadnutie a človek na to stále myslel, aj keď sa snažil nemyslieť na hokej. A tento rok je to radosť chodiť na tréningy, na zápasy, všetko a keď má človek z toho radosť, tak sa mu všetko robí ľahšie. Teď možná něco ke slovenskému hokeji. Je tam pořád nejaký vztah třeba se slovenskou reprezentací? Bohužiaľ, tento rok slovenská reprezentácia sa ešte nestretla. Robíme si srandu, že sme jak tým Kanada, že stačí pár týždňov pred majstrovstvami, ale určite, že to chýba a mrzí ma, že nebol žiaden zraz, že som nemohol na žiaden ísť a do repre sa opäť rád pozriem, keď bude šanca. Ja myslím, že by měla být šance, protože letos seš třetí nejproduktivnější obránce České extraligy a nejlepší obránce tady v týmu. Je to něco, co je pro tebe typické? Já jsem se díval na statistiky a ty máš v tuhletu chvíli vlastně nejvíc bodů v jakékoliv soutěži, kterou si v dané sezóně hrál za celé to období. Jako těch sezón, kde jsem mal cez 20 bodů, bylo víc, ale tento rok je to ozaj sa mi darí bodovo najviac a to určite tým, že sú tu kvalitní útočníci a kvalitní mančava, darí sa všetkým, takže sa tým pádom darí aj mne. Ty si takový, řekl bych, v něčem netypický obránce, že si dovolíš občas nějakou riskantní kličku, tak je to vlastně i v popisu tvojí práce, anebo prostě teď nie, to sebevědomí je tak nahoře, že to prostě uděláš? A určitě, že to trenéry nemají radí, keď to náhodou někdo vyskúša hlavně z obrancov, ale hovorím, že je to o té hlave a keď se darí, tak prostě z člověku vyjde aj věc, na kterou by si předtím ani nepomyslel, že by si ju dovolil spravit, tak teraz vie, že nějaká ta chybička se aj možno může stať a ten tým je silný a dokáže ten zápas otočit, alebo prostě je to s tým aj vyťažovaním na lade, že jak člověk hrá viac a viac, tak si samozřejmě dovolí viac. Blíží se playoff, tak když se k němu teď budeme upírat, tak v jakém stavu si myslíš, že je ten tým, nebo kam to můžou Pardubice dotáhnout v téhleté sezóně? Tým je natolko silný a hlavně je velmi zkušený, že keby se spočítali z těch zápasy playoff všetkých hráčů, tak bychom viděli, že už všetci tam máme odohrané v playoff velký počet zápasů a verím tomu, že se můžeme dostat velmi daleko. My budeme držet palce, ať se to podaří. Děkujeme.